Takže čau, dneska jsem na VBSech v Otrokovicích. Je konečně normální počasí, poprvé letos na VBSech. Teda bahna je trochu víc, občas poprchá trochu, ale je to furt jetelné, dá se na tom jet skoro rychle, ale dá se to, lepší než sucho. Tak asi nebudu zdržovat a pojďme na to. Thank you.
10. Teďka jsme většině byli u vašeho, protože vám asi hára bublina. Všechno jsme byli včera. No a ještě prosím tě ten jeden barák, ale co jsi říkal? Ti by nás nové mohli zavadit. Pojď! A dělej čapas! Čapi, vole, jeď! Dupej! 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 Dup
Pojď. Ale narvi to tam do p***! Pojď, dávej! Dobre, čápe! To je jak fajn, dobre! Pojď, Kubo! Pojď, Kubo! Pojď, upni! Gratulace a potlesk přeměným dnešním juniorům Kuba Čáp, Kuba Petařík a Vítěz.